Dobrý, no. Arakain. A jak se jmenuje ta vaše kapela? Premiér. Premiér. Já furt jsem chtěl říkat Prima. Premiér Arakain. A jdeme na to, ale ona. Stříhat. Ano. Fotografovat. Okopávat. Ano. Krás. Ano. Malovat. Tapetovat. Ne. Dál. To je blízko. Natírat. Natírat. Milovat. Ne, randit. Ne. Nevím, dál. Svádět, kluci. Se takhle sváděj. Pít. Ano. Zpívat, přednášet. No, už jste blízko. Recitovat. Ne. Ano. 25 sekund. Kašlát. Počítat, platit. No, ale ještě trošku jinak. Dál, rozměňovat. Vyplácet. Tak, jdeme dál. Česat, pudrovat nebo malovat, krášlit. Dál. A to všechno dohromady? Už nic, tak dál. Pojďme 4 vteřinky, další slovíčko. Zašívat, šít. Šít, výborně. Ještě vteřinka. Už jste vyčerpali zásobu, to není možný. Skvělý. Takže děkujem. Renátka a pan Vladimír. Renátko, můžete si někoho vzít, chcete? Jo. Já se vám Kluky 2.